Ahoj. Ahoj. Já jsem Jirka. A já jsem Pavla. A vítáme vás u nového pořadu, který se jmenuje Kecky. V tomto pořadu budou diskuze o různých tématech. No, prostě témata. Ano. A nejdříve bychom chtěli prodiskutovat jedno téma, a to konspirační teorie. Co je? A jaké teorie? Okay. Thank you.